Dobrý den, máme tady další webinář z cyklu Šetrná řešení v praxi, které rada pořádá ve spolupráci s Českou komorou architektů. Dnes máme již 16. díl, budeme se zabývat dnes energetikou a alternativními zdroji energie. A celá série webinářů vlastně má za cíl představit jednotlivé aspekty šetrných budov. Webináře se pořádají každou středu ve 4 hodiny poledne. Pokud jste z nějakých důvodů nestihli nebo jste o nich nevěděli, tak veškeré ty webináře najdete u nás na YouTube. A jinak během celého webináře budete mít mluvčí možnost pokládat dotazy. To vás poprosím přes aplikaci Q&A na liště. A té prezentace budou zpětně k dispozici u nás na stránkách České rady pro šetrné budovy ke stažení. Tak nějak pár informací na závěr nebo na začátek, teda pardon. Co nás čeká ještě za další témata? Teď aktuálně teda se věnujeme tématu energetiky. Jak vidíte, už máme za sebou poměrně slušnou řádku témat. Po skončení tématu energetiky se budeme věnovat ekologii a biodiverzitě. A příští týden bych vás tedy pozvala na webinář věnovaný ekologii hodnocení pozemku. A ten následující týden se budeme zabývat vlastně stavebními úpravami v duchu šetrného stavebnictví. Tak, tolik tak nějak jako organizačně obecně k celé sérii webinářů. Teď už se dostáváme k tomu dnešnímu tématu. Já představím dnešní řečníky. Jako první by měl hovořit Jiří Beranovský z Ekovacu, který nám nastíní témata obecně, představí obnovitelné zdroje. Tolik tedy na úvod Jiří Beranovský. Potom ji doplní Richard Weber z GT Energy. Ten se zaměří na netradiční koncepce vytápění a chlazení. Potom ji doplní ještě vlastně David Martínek z ČSESCO, který se podívá detailněji na kombinovanou výrobu elektřiny, na systém design and build a mnoho dalšího. Tak, já už to nebudu dále protahovat a předám slovo Jirkovi Beranovskému. Tak, já děkuji zatím. Dobrý den, děkuji za předání slova a nazdílím obrazovku. Tak, už byste měli vidět prezentaci, tak snad to probíhá všechno Můžeš v pořádku, tak já budu vykopnout. Čili my na sebe s Richardem navazujeme, takže já jenom takhle proběhnu stručně ten obsah. Mně se týkají ty první tři kategorie, čili koukneme se na obnovitelné zdroje, co to je, jak to vypadá, jaké jsou možnosti v České republice. Já to ukazuju na případové studii, kterou jsme počítali pro Ústecký kraj a mám tam i nějaké ekonomické hodnocení a po mně bude následovat Richard právě s tou koncepcí tepelných čerpadel. Pojďme se do toho pustit. Na ten úvod bych vám rád sdělil takový obecný přehled obnovitelných zdrojů energie, který ukazuje tahle ta pěkná tabulka kolegů ještě z SRC International, kdysi dávno, kterou udělali. Tady je dobré si uvědomit, že v podstatě veškeré ty obnovitelné zdroje se týkají tady toho záření kosmického prostoru, což je v podstatě přímé sluneční záření, ale potom následně i energie větru, energie mořských vln a případně energie prostředí, biomasy a vodních toků. Geotermální energie je taková zvláštní případ v podstatě využití třeba i energie zemského jádra. Ovšem jsou to právě takové ty hluboké vrty, kde se využívá technologie hot dry rock například a přílivová energie je pro Českou republiku zatím nepoužitelná. Čili pojďme se pustit do těch nejvýraznějších obnovitelných zdrojů, které
České republice připadají do úvahy a nejvhodnější je právě využití přímého slunečního záření. Tady vidíte pěknou mapku, kterou si můžete třeba stáhnout na odkazu PVGIS. Vidíte, že třeba Brno je na tom lépe než třeba Ústecký kraj nebo Praha. Mezi takové ty nejlepší možné energetické zdroje je využití slunečních elektráren, čili fotovoltaické články a fotovoltaické elektrárny. Třeba proto Ústí jsme počítali tady potenciál v 5-kilowattových instalacích pro rodinné domy a v 10-kilowattových instalacích pro bytové domy a vidíte, že třeba ten potenciál pro ten Ústecký kraj je 50 000 domácností a může to vytvořit až 120 pracovních míst. Jinak kolega Jaroslav Jakubes z firmy Enako dělal velký odhad potenciálu jednak na úrovni technického potenciálu pro Českou republiku. A tady vidíte, že můžeme dosáhnout v horizontu roku 2045 až nějakých 7,5 tisíce megawatt peak instalace výkonu fotovoltaických elektráren. Velmi zajímavé jsou aplikace té fotovoltaiky třeba v průmyslu. Tady vidíte třeba případovou studii na 100 kW peakovou instalaci, která investičně, řekněme, reprezentuje nějakých 2 miliony korun. Může to v současné době být dokonce i méně. A minimální cena takových instalací vychází někde mezi korunou 70 až 2 korunama za kilowatt hodinu, což je právě i pro ten průmyslový podnik poměrně zajímavá věc. Pokud se vám třeba na tu střechu nevejde takovéto zatížení těchto, řekněme, konstrukcích, které jsou zatížené betonovými takovými jako dlaždicemi, tak se může využít i třeba amorfního křemíku, kde ovšem jsou ty investiční náklady vyšší. Tady vidíte na 100 kW píkovou instalaci asi 3 miliony korun a minimální ceny tady vychází 2 koruny 30 až 2 koruny 70. Čili zase je to vhodnější pro nějaké podniky, které mají třeba podnikatelský maloodběr a tudíž vyšší cenu kilowatt hodiny. Co je důležité, umístit v podstatě ten výkon té elektrárny pod odběrový diagram, pokud nechceme využívat nějaké bateriové systémy, které nám potom tu instalaci prodraží. Tady je potom několik obrázků z těch praktických aplikací, čili vidíte tady takovou tu klasickou střešní instalaci, anebo tu amorfní, to znamená lehčí pásy z toho lamina a případně se nechají využít i hodně parkovištní plochy a můžou se tam použít takovéto zastřešovací systémy osazené fotovoltaikou. Na ČVUT, třeba v tom atriu na architektonické fakultě, respektive stavební fakultě, tak tam můžete vidět i takovýhle poloprůsvitný modul fotovoltaiky, který se nechá hodně použít pro budovy, třeba pro přistínění atrií. V současné době se dokonce připravují i úplně průhledné články, které ovšem mají zase nízký výkon na metr čtvereční, zatím je to kolem 30 W. Nicméně tou integrací do budov jsou tyto instalace velmi slibné. Potom mohou vypadat třeba i takto, zase ty přístřežky pro auta z těch polopropustních systémů. Čili to byla fotovoltaika. Fototermika, to je využití teplé vody, řekněme pro přímý ohřev teplé vody, jsou to systémy spíš hodné pro rodinné domy nebo pro nějaké hotely, případně pro dohřev cirkulačních rozvodů u panelových domů. Tady vidíte, že třeba pro ten Ústecký kraj jsme počítali nějaké 3 kolektory na rodinný dům a 10 kolektorů na bytový dům, zase jenom na část těch domů samozřejmě počítali jsme takový ekonomicko-technický potenciál. Tyhle ty systémy jsou trošku ekonomicky problematické, protože tam vychází vyšší cena kilowatt hodiny a většinou ji můžete získat levněji z elektřiny nebo z plynu. Čo je to spíš vhodnější takový doplňkový zdroj, vyloženě zaměřený třeba pro lidi, kteří to berou trochu jako koníčka.
Pojďme dále. Tepelná čerpadla třeba pro ten Ústecký kraj vycházela docela pěkně. Tam jsme počítali s vytěsněním spíše elektrického vytápění a bylo by tam možné, řekněme, osadit třeba až 200 tisíc domácností. Ale o těch tepelných čerpadlech bude hovořit více kolega Weber. Jenom tady ještě pěkný příklad ČSOB, budova nová ČSOB v Radlicích. Ta je třeba vytápěná kompletně tepelnými čerpadly v aktivním betonu. Čili tolik tepelná čerpadla, pojďme v rychlosti dále. Podíváme se na biomasu a na bioplyn. U té biomasy tak tam je možné jednak využívat zbytky dřevní produkce, ty většinou pokryjí stávající potřebu. A pak je tam celkem velký potenciál v zemědělské produkci, který asi nechá, řekněme, připravovat na pelety, anebo cíleně pěstovaná rychle rostoucí biomasa, ať už to jsou tedy rychle rostoucí dřeviny, ze kterých se nechá dělat štěpka, anebo rychle rostoucí rostliny, ze kterých se třeba nechají dělat brikety nebo pelety, a potom samozřejmě biologicky rozložitelný komunální odpad, ze kterého se dělá bioplyn. Tady třeba pro ten Ústecký kraj vycházel potenciál až na 1/3 domácností v Ústeckém kraji a minimální cena vidíme, že je srovnatelná, řekněme, s běžnou minimální cenou gigajoulu v domácnostech. Čili je to vlastně relativně snadno využitelný zdroj. Pojďme dále. U toho bioplynu tam je to trošičku složitější. Tam jsme uvažovali dokonce o využití pro nějakých 90% domácností. Tam ten potenciál je relativně velký, ovšem ty investiční náklady u těchto zařízení jsou také poměrně vysoké, čili ta utilizace se trošku snižuje. Nicméně pokud třeba zafixujeme cenu tepla tady na nějakých 300 až 550 korunách za gigajoule, tak pak vychází elektřina kolem 3,15 Kč, což právě není úplně ideální. Nicméně s tím, jak se ta doba posouvá a jak se uvažuje i o využití zelené elektřiny třeba u některých firem, tak potom ještě s takovými vynálezy jako je agregace flexibility, tak je možné právě tyto zdroje hodně využít. Určitě třeba 500 pracovních míst v tom Ústeckém kraji je docela pěkný příklad. U té biomasy bych se ještě chvilku zastavil. Tady je důležité si uvědomit, že ta výtěžnost té biomasy je dokonce nižší než u fotovoltaických elektráren, že když počítáme, že z jednoho hektaru vytěžíme nějakých 5 až 12 tun, případně dokonce až 15 až 18 tun biomasy hektaru za rok, čili v průměru je to třeba kolem 10 tun, tak potom je to na ten hektar přepočítáno 20 až 25krát nižší výnos té biomasy, než kdybychom pokryli stejnou plochu ve fotovoltaice. Čili ta fotovoltaika, řekněme, dává mnohem flexibilnější výrobu. Můžeme si vybrat, jestli využijeme tu elektřinu nebo ji přeměníme rovnou na teplo. A určitě se s tou energií pracuje lépe a výhodněji. Pojďme dále. Teď už jenom na okraj větrné elektrárny. To není třeba zdroj, který by úplně Českou republiku vytrhnul, ale určitě je to zajímavý potenciál. V tom Ústeckém kraji to dělalo nějakých 153 elektráren, které jsme uvažovali tehdy, čili to je odběr pro nějakých 250 tisíc průměrných domácností a 120 pracovních míst. Předpokládá se tam většinou pro tu Českou republiku tady to využití těch 2000 kW pík jakoby na stroj. To je vlastně ten instalovaný výkon, čili jsou to ty menší větrné elektrárny, nebo řekněme jakové střední. Tady je potom realizovatelný scénář větrné energie v České republice, který je upgradeovaný od pana Hansliana, ten dělal ten odhad toho potenciálu teďka v roce 2020. A tady vidíte, že třeba pro ten Ústecký kraj dokonce došlo ke snížení počtu těch elektráren. Pojďme dále, energie vody, ta je pro Českou republiku také takové spíš jakoby už uzavřené portfolio z toho důvodu, že většina těch malých vodních elektráren je již instalována a ty nejlepší lokality jsou, řekněme, využité. Tady je v podstatě odhad toho instalovaného výkonu a vidíte, že se to meziročně moc neliší.
jinak na svazu podnikatelů pro využití obnovitelných energetických zdrojů najdete právě již tak bližší literaturu k této části. My jsme dělali odhad pro Ústecký kraj, tady to vycházelo, že se nechá zásobovat nějakých 120 000 domácností a minimální cena vycházela mezi 2,20 Kč až 3,50 Kč, čili zase je to, řekněme, zdroj, který je srovnatelně vhodný pro nějaký podnikatelský maloodběr anebo jako takový doplňkový zdroj. Ovšem 92 pracovních míst je docela pěkné. Poslední z těch zdrojů geotermální energie, tak to se tvářilo jako velmi slibný zdroj. Pro ten Ústecký kraj to vycházelo, řekněme, tady v těchto číslech. Ovšem je to zdroj trošku problematický pro Českou republiku, protože on sice vychází velmi pěkně, minimální cena vychází dokonce u té elektřiny na 1,50 Kč. Mám na mysli to, že je to ta technologie té suché horké skály, to znamená pouštíte studenou vodu do země a tlačíte ven páru, která pohání turbínu, čili investičně je to relativně nákladný projekt, ovšem má to potom velmi pěkné to využití, ovšem v České republice je to trošku problematické, zejména třeba v okolí Prahy, kde je podloží břidličnaté a v podstatě to tlačení té studené vody do té břidlice způsobuje lokální praskliny a lokální zemětřesení, čili ačkoliv ten zdroj vypadá slibně, tak u té České republiky je to trošku věc, která je problematická a možná to bude do budoucna i bránit tomu vyššímu využití. Čili to, že bychom tady měli více elektráren jako tady na Islandu, tak to zatím asi nepřipadá do úvahy. Čili shrneme si to ve stručnosti za ten Ústecký kraj, to vypadá na nějakých pěkných 2000-2300 zaměstnaneckých míst třeba pro obnovitelné zdroje a v elektřině je možné pro ten Ústecký kraj pokrýt až 35% celkové spotřeby a 60% v oblasti spotřeby tepla, což je docela pěkné a na emisích se to jednoznačně projeví. Poslední tu věc, kterou bych rád na závěr zdůraznil, je to, že vlastně ty obnovitelné zdroje se nejvíce využijí právě tady tím systémy agregace flexibility, což je v podstatě podpůrná služba, která funguje tak, že vy tu vyrobenou elektřinu z obnovitelných zdrojů rovnou umístujete do těch příslušných spotřebičů a dochází potom k takovéhle superpozici těch odběrových diagramů a tím v podstatě nemusíte tu energii akumulovat a naopak ty zdroje, které lze regulovat snadno, tak ty můžete zaregulovat. Čili ta budoucnost se asi bude odvíjet tímto směrem. A máme 16:18, já jsem na závěru a časově to snad vypadá dobře, čili děkuji za pozornost a předávám slovo Richardovi. Děkuji, časově se stihnulo úplně krásně. Já jenom pro ty, co se přihlásili, teďka během, tak jenom připomínám, že po celou dobu máte možnost pokládat své dotazy přes Q&A. A už tady první vidím, vašim dotazům se budeme věnovat v závěru. Tak, Richarde, už jenom poprosím, aby nás sdílel svoji prezentace a můžeme dále pokračovat. Já už jsem skočil sdílení, takže Richarde, je to vaše. Tak, já všechny zdravím. Tak. Doufám, že se mi podaří. Tak, doufám, že všichni vidíte teďko už začátek mojí prezentace. Když jsem viděl, jak Jirka pojal celou Českou republiku, tak se teď trošku stydím, protože já se s váma budu bavit o jednom domečku, ale pojďme na to, já zase zabrousím trošku víc do historie. Pokud se podívám, kdy lidstvo si začíná vyrábět energie, tak se dostanu zhruba na nějakých 1,5 milionu let zpátky, kdy začínáme nějak organizovaně spalovat biomasu, využíváme oheň, ještě člověk není moudrý, v tuto chvíli je jenom zručný, ale už potřebuje řešit nějaké ohraničení topeniště, spalinové cesty, palivové hospodářství a tam někam bych datoval počátek té naší profese TZB.
Pokud bych se podíval, jak ty tradiční a alternativní řešení jsou vnímaný dneska u nás v České kotlině, tak pokud si představím rodinný domek a řeknu nějaký tradiční způsob vytápění, řeknu si ústřední vytápění s radiátorama, s plynovým kotlem. No, když se teda podíváme, tak ústřední vytápění počátek 1770, James Watt, který se instaloval parní ústřední vytápění ve svém domku. Má teda tenhle ten člověk můj velký respekt, protože když si představím, že u večeře řekne miláčku, dneska jsem vynalezl parní ústřední vytápění a zítra si to tady u nás v domku vyzkoušíme, tak to já bych u nás doma nemohl. Proti tomu takový podlahový vytápění, který vnímáme už jako i modernější prvek, tak ten už je tady s náma 2000 let, ať už v římském provedení, nebo i v čínském provedení. Když se podívám na ten plynový kotel, tak využití svítiplynu souvisí opravdu s osvětlením měst a v blízkosti plynáren začaly se využívat kotle na svítiplyn někdy v 19. století. Jo? A ve stejném století třeba takový modernější tepelný čerpadlo, nebo jak je dneska vnímaný jako nějaký moderní alternativní zdroj energie, tak má počátek úplně stejně jako ten plynový kotel. Jo? 1852 William Thomson alias Lord Kelvin, prostě obrovská postava techniky, fyziky a vůbec vědy, mimo jiné formuluje myšlenku, tenkrát tomu říkal ještě tepelný násobič. A o 6 let později Petr Rittinger uvádí v chod první prototyp tepelného čerpadla. Jo, roku 1856 to hodil na papír, během dalších 2 let postavil prototyp v rakouském Solném dole a to tepelné čerpadlo sloužilo k vysoušení solanky. Neměl elektromotor, aby si poháněl kompresor, použil vodní kolo a kompresi řešil vodní sílou. Je určitě dost zajímavý, že Petr Rittinger je rodák z Nového Jičína, se teda narodil v Rakousku-Uhersku a protože přece jenom byl původem Rakušák, tak čeští vlastenci jeho jméno dost poctivě vynálezecké vymazávali ze všech podkladů nebo dokumentů, takže zatímco ve světě se udílí cena Petra Rittingera za významné počiny v oborech tepelných čerpadel a chladicích strojů, tak když začnete pátrat v českých zdrojích, tak nejčastěji na vás vykoukne jako vynálezce tepelného čerpadla pan Weber, Američan, který ale se na vývoji tepelného čerpadla podílel 100 let po Rittingerovi. Určitě i zajímavý si říct, že vlastně motivací tohohle člověka byla úspora palivového dříví. Chtěl šetřit biomasu. Jo, takže naši předci začali spalováním biomasy, pak začali šetřit biomasu. Teď zase my jsme v období, kdy se zabýváme vyšším využitím té biomasy a je zajímavý, jak módně se tyhle ty věci proměňujou. A na tomhle bych rád i ilustroval, jak ta tradiční a netradiční koncepce vlastně dostává svůj význam až v nějakém kontextu a to, co my dneska vnímáme tradičně, je spíš z pohledu množství instalací u nás v republice. Ne, že by to odpovídalo tomu historickému vývoji. Pokud bych měl ilustrativně tyto dvě koncepce porovnat na praktickém příkladu, tak vezmu si bytový dům, kde potřebuju vytápět, potřebuju chladit. A pokud si smlouvám profese topenáře, profese vzduchotechnika, který mi vyřeší chlazení, tak topenář řekne, dejme tam plynový kotel, otopnou soustavu s radiátory, vzduchař řekne, dejme tam VRF chladící systém. Technicky mám splněno, perfektně všechno funguje. Investor požádá, dejme tomu, o druhou variantu nějakého modernějšího alternativního zdroje, takže do té varianty 2, což vidíte v pravé části toho slajdu, umístím
tepelný čerpadlo, země, voda, který je pro mě zdrojem vytápění i chlazení. A jako otopnou i chladicí soustavu zvolím sálavý systém, podlahové vytápění. Opět, technicky mi to všechno funguje a sedí. Pokud neprovedu oddělení vysokoteplotního a nízkoteplotního okruhu, mám tam variantu číslo 3 a za chvilku pochopíte, proč jsem si ji tam udělal. Protože pokud se podívám na ekonomiku těchto variant, tak vidím, že ta tradiční i ta netradiční jsou investičně souměřitelný. Ale secakra se mi liší v provozních nákladech. Pokud bych vytrhl ze souvislosti jenom ty zdroje a řeknu si, na jedné straně mám plynový kotel, na druhé straně mám tepelný čerpadlo. Tepelný čerpadlo je výrazně dražší, na to nemám peníze, tak jsem si tu myšlenku zjednodušil, ale pokud vezmu v úvahu zdroj vytápění, chlazení a celou tu soustavu, tak jsem najednou investičně na velmi podobných penězích a provozně mě ta, řekněme, tradiční koncepce stojí 600 tisíc korun ročně, zatímco to tepelný čerpadlo mi tady dokáže šetřit výrazně a provozně se dostanu na nějakých 250 tisíc korun ročně. Pokud si ho ale zapojím, řeknu špatně, a to se bohužel právě jako zhusta u nás v republice stává, tak já nedokážu využít celý potenciál, který jsem si tam zaplatil, toho zařízení, a dostávám se na nějakých 320 tisíc korun provozních nákladů za rok. Pokud bych se na to podíval z pohledu ekologie a emisí, tadyhle jsem si je spočítal podle ekvivalentu emisí CO2, jak nám to uvádí dosud vyhláška, ale ta vyhláška by se měla upravovat, tak to, co se prezentuje pod nálepkou toho alternativního ekologického zdroje, to tepelné čerpadlo, v těch emisích není zas úplně oparník líp než spalování toho plynu. Protože český energetický mix nevyužívá pouze alternativní zdroje, využívá spalování hnědého uhlí, využívá spalování plynu. Projevuje se to i na tom ekvivalentu emisí CO2. A v případě, že já si koupím tepelný čerpadlo a nezapojím ho vhodným způsobem, tak jsem z pohledu emisí na tom hůř než ten plynový kotel. Takže tady bych trošku jako apeloval, dělejte ty věci s rozumem a ne pouze s takovou tou nálepkou toho alternativního, ekologického a šetrného. Jo, je potřeba tam vždycky vníst nějakou hlubší technickou úvahu a bohužel se to úplně zatím v praxi nestává. Tadyhle jsem chtěl ukázat, aby jsme se vrátili na úplný začátek, co my od toho zařízení na vytápění a chlazení chceme. V našem oboru se hnedka na začátku rozebírá termín tepelná pohoda, jasně se řekne, že je to subjektivní pocit a pak se řekne, že na základě měření spokojenosti se ten subjektivní pocit kvantifikuje několika technickými ukazateli, aby jsme věděli, o co to naše zařízení mají usilovat, co se snažíme v tom objektu splnit. Bohužel praxe je taková, že velmi často, ať už legislativa, nebo investoři, nebo i my sami jako technici, si vybereme pouze ukazatel vnitřní teploty vzduchu, občas se k tomu přidá ještě relativní vlhkost, a ten se dogmaticky snažíme dosáhnout. Ve chvíli, kdy mám ten tradiční systém s PRF systémem nebo s klimatizací, představte si nástěnný fenkoil, který na mě fouká, tak najednou si můžu uvědomit, že je tam obtěžující proudění vzduchu, že ten systém odvlhčuje ten vzduch, takže mi nekomfortně klesá relativní vlhkost vzduchu. A ve chvíli, kdy to nahradím sálovým systémem, ať už podlahovým chlazením nebo stropním chlazením, tak já daleko dříve dosáhnu pocitu komfortu, protože mi zmizejí tyhle ty další faktory
a nepotřebuju třeba do toho systému dávat tolik energie chladu, aby lidi uvnitř byli spokojení. Máme dokonce takový zajímavý efekt v jedných kancelářích v Praze, kdy se vyměnil tenhle ten VRF systém za podlahový chlazení a majitel firmy říkal, že mu statisticky klesla i nemocnost zaměstnanců. Jo? Je dobrý vnímat toho člověka, který v tom prostoru ať už žije nebo pracuje, jako opravdu ten nejdůležitější faktor a možná se tolik neupínat na ty technické parametry, na který jsme zvyklí, který se prolínají ať už projektovým návrhem a nebo potom opravdu na místě tím, že jsme zvyklí řídit termostat a to je vlastně pro nás takový to splnění nebo nesplnění funkce toho systému. Jo? Byl bych rád, kdybychom se vrátili na ten začátek a začali vnímat, že to není jediný parametr, který zaručuje spokojenost těch uživatelů nebo obyvatelů. Příprava teplé vody. Proběhnu to jenom rychle, ale pro ilustraci, když přednáším pro projektanty a zeptám se, kolik lidí umí stanovit perfektně tepelné ztráty, tak les rukou nahoře. Pokud se zeptám, kolik z nich umí stanovit odběrovou křivku teplé vody denní, tak jeden, dvě ruce. V době před 30-40 lety, kdy dominantní spotřeba energie toho tepla v tom objektu byla na vytápění, dávalo to smysl nejvíc pozornosti věnovat těm tepelným ztrátám. Dneska, když u objektů je to půl na půl nebo u některých pasivních objektů výrazně i dominuje ta potřeba teplé vody, stálo by za to jí věnovat větší pozornost při tom návrhu. Jak to může vypadat prakticky? Bytový dům, kde už příprava teplé vody se stává dominantní potřebou energie tepla v tom objektu, tak při prvotním návrhu 165 kW pro vytápění, 220 kW pro přípravu teplé vody, ať mi nechybí energie, sečtu to a přijdu na teplárnu s tím, že chci připojit 385 kW. Strávili jsme zhruba 4 hodiny optimalizací, řekli jsme si, že vytápění je spočítané perfektně, že na tom není co měnit. Na přípravu teplé vody jsme zjistili, že pro přepočtu stačí 110 kW nabíjecího výkonu a pokud vemu v úvahu současnost, tak mi stačí připojovací výkon 226 kW. Když se podívám do teplárenského ceníku, kdy kilowata paušální platba je 1000 korun, tak jsem ušetřil 159 tisíc korun ročně na paušálu za 4 hodiny práce. Jo, já říkám, že to jsou prostě pro mě peníze, pro které jsem ochotný se vohnout, ale 4 z 5 projektů, který se dostanou k nám na konzultaci, trpějí tím, že systémově jsou to věci, které nikdo neřeší. Nikdo se nedívá na peníze, na údržbu. Jo? Teplárna se považuje za ekologický zdroj, takže jsem-li připojený na teplárně, mám výměníkovou stanici v domě, chovám se ekologicky šetrně. Vypadá to hezky a já říkám, podobně jako si hrajeme s paušálama na telefon, jako si hrajeme s paušálama na platbu elektřiny, pojďme pozornost věnovat i paušálům na energie, který používám, ať už pro vytápění, přípravu teplé vody nebo pro chlazení. Tak, teplotní spády a roční topný faktor. Ať nezabíhám do úplných detailů, jak jsem na začátku ukazoval takovýto optimální zapojení a zapojení bez nějakého technického vhledu, tak tady je důvod, proč je to dražší. Ve chvíli, kdy já si budu vyrábět energii o vysoké teplotě, nebo budu tu tepelnou energii distribuovat o vysoké teplotě, tak v případě těch alternativních zdrojů, jako jsou tepelné čerpadla, mě stojí výrazně víc, než když si ji budu potom objektu distribuovat na nižší teplotě. A opět tak 4 z 5 případů návrhů zdrojů tohleto neakcentujou. Jo, takže je dobrý se
bavit, ať už jste v pozici architekta nebo v pozici investora, s tím projektantem, zda ten návrh toho zdroje je optimalizovaný pro tepelný čerpadlo, pokud tam mám tepelný čerpadlo. Dá se na tom provozně velmi ušetřit a investičně jsou ty náklady nulový. Týká se to pouze zapojení ve vlastním zdroji. Podobně má smysl se bavit o zdrojích chladu a bilancích. Měli jsme administrativní budovu, několik serveroven a IT oddělení řeklo, že chce renovovat systém chlazení a že má požadavek na 81 kW. Nám se to úplně nezdálo. Udělali jsme tam týdenní měření maximálních odběrů a zjistili jsme, že nejvyšší špička v tom objektu jsou 4 kW. To znamená 20x nižší zadání. Zatímco 81 kW vkladu v nějakém VRF systému vás vyjde na 750 tisíc, tak ty 4 kW, když je potřebujete rozhodit do 9 serveroven, vás vyjde nějakých 200-250 tisíc. Má smysl, z mýho pohledu, já tady říkám, hádejte se o zadání, má smysl, pokud se vám něco nezdá, klást zvídavé otázky, má smysl si doplnit nějaký průzkum, pokud se jedná o nějakou rekonstrukci nebo stávající řešení, protože za velmi krátký čas a velmi krátký peníze, velmi levný peníze, můžete získat hezkou úsporu jak v energiích, tak vyjádřenou v penězích. Teď se podívám na příklady, kde se něco povedlo. Hala pro lehký průmysl montážní s administrativní ve stavbou. Investor požadoval právě moderní, úsporný, ekologicky šetrný řešení. Doporučili jsme mu v několika variantách prozkoumaný tepelný čerpadlo země voda, sálavý podlahový systém, který slouží pro vytápění i pro chlazení, je tady v zátěžovém průmyslovém provedení a teplá voda, která byla tady minoritní v tomto případě, tak řešena lokálně. Protože zase občas se ztrácí ze zřetele, že cirkulace teplé vody je obrovským žroutem energie v objektu. Jo, takže zdravým selským rozumem se řeklo, kde se dá udělat největší paráda úspory energie na vytápění a na chlazení. Tam se investovalo a tam, kde byly, řeknu, takový ty drobky, tak tam se nad tím příliš nepřemýšlelo, udělalo se investičně levný řešení a tenhle ten objekt slouží ke spokojenosti majitele a je, řekl bych, tou koncepcí jednoduchý. Myslím si, že jednoduchost je důležitá vlastnost u dnešních projektů. Tadyhle vysokoteplotní tepelní čerpadlo pro přípravu teplé vody. Existují mašiny, které mě připravovaly 90-stupňovou teplou vodu. Tadyhle jsme byli v objektu hovězí porážky, kde vlastně bylo potřeba připravovat několik druhů teplý vody, ať už pro nějakou dezinfekci, oplachy nebo sterilizaci. Vytápění několika šaten bylo až na druhém místě. Nemělo smysl tam řešit systém vytápění jako takovej a vytápění jsme řešili vlastně tím, že jsme si výměníkem vytahli teplo už z té připravené teplý vody. Zajímavé bylo, že úvodní rozvaha na 2A4 vznikla v březnu. Během potom následujících měsíců se doladilo schéma, který vidíte, že vzniklo fixkou od ruky. Ten zelený škrt, to je klientská změna. A podle této jedné A4 se namontovala investice se vším tom potrubí a akumulací asi za 2,5 milionu. A veliká spokojenost s přípravou teplé vody. Nemusí být vždycky všechno složitý, nemusí na všechno vznikat nějaký obrovský kvanta dokumentace a podobně. Rozhodnutí a podstatné věci pro to rozhodnutí se můžou udát na třech A4. Využití plynu pro chlazení. Neexistují jenom elektrický tepelný čerpadla, existují i plynový tepelný čerpadla a na tomhletom objektu, který měl plynovou přípojku, se ukázala jako nejlepší varianta plynový tepelný čerpadla, který v létě chladějí, v zimě topy. Ušetříte si, obzvlášť na větších objektech, problémy s trafostanicí, s přípojkou elektro, s vysokým paušálem na jističi elektřiny, který použijete pouze v letním období. Takže tady zima, léto, vyrábím teplochlad z plynu. Tak, na závěr jsou napsané nějaké 4 základní pravidla,
v níž spatřujeme největší problém a nejčastější chyby při návrhu, provozu a instalaci tepelných čerpadel v České republice. A tady bych rád řekl, že to jsou prostě věci, které souvisejí s instalační firmou, souvisejí s projekcí, souvisejí s 90% problémů s tepelnýma čerpadlama u nás v republice a řekl bych, že tomuhle způsobu výroby energie dělají zbytečně špatnou pověst. Je to už jenom shrnutí toho, o čem jsem povídal v těch předchozích slajdech. Pokud by vás někoho ta problematika tepelných čerpadel zajímá hlouběji, tak tady je odkaz na náš odborný web Projektuj tepelná čerpadla, kde ve čtyřech sekcích se dá najít vzorové projekty, dokumenty k jednotlivým řešením, jak se vyvarovat častých chyb, i taková kuchařka, jak správně používat tepelný čerpadla. Tak to je za mě všechno a já se s váma loučím. Tak, já i Richardovi moc děkuji. Samozřejmě připomínám zase možnost pokládat vaše dotazy na mluvčí přes Q&A a poprosím už Davida, aby si vzal slovo. Dámy a pánové, dobrý den. Já začnu takovým úvodním big picture, jakým velkým obrázkem snažím, pokusím se zarámovat vlastně tu problematiku úplně nahoře, to, že je významný tlak na dekarbonizaci, na ozelenění všech řešení, jak ze strany Unie, tak i ten společenský tlak, tak to je určitě bez debat. Takže to, co v podstatě teď ten svět energetiky řeší, tak v první řadě je nárůst cen energií, v druhé řadě je to tlak na snižování nákladů, což je, řekl bych, standardní v každé komerční firmě, což samozřejmě nutí všechny společnosti vymýšlet nové technologie, nové řešení, které k těm úsporám energetiky vedou. V průmyslu ten se snaží dosáhnout větší flexibility, řízení kvality a dalších parametrů, které s těmi energiemi taky souvisí. Ze všech stran se na nás valí téma odpovědnosti k životnímu prostředí, které nás právě motivuje k nákupu zelené energie, bezemisní energie, využívání obnovitelných zdrojů a případně potom v rámci konečných spotřebitelů k té elektromobilitě. A velké téma, v podstatě, ve kterém budu pokračovat na dalších slajdech, tak jsou potom energetické úspory formou služeb. Co se týče těch zdrojů samotných, tak už tady byla dnes krátká diskuze, respektive představení fotovoltaik. Je to v tuhle tu chvíli asi nejrozumnější z těch obnovitelných zdrojů, které se dají instalovat jak na administrativní budovy, tak na bytové domy. Ideální spotřeba té energie vyrobená je právě pro společné prostory, využívání osvětlení, na výtahy, ovládání garáží. V moderních domech to můžou být dál elektromobilní dobíječky pro auta. Pro další využití té fotovoltaiky trošku chybí neexistující legislativa takzvané energetické komunity, které jsou teď připravovány. Znamenalo by to, že by se daly vyrábět v rámci těch fotovoltaik daleko větší objemy, které by se daly různě posouvat do distribuční soustavy, pak si je zase brát v tu chvíli, kdy je potřeba tu spotřebu dělat třeba i na jiném místě v rámci republiky a další. V tuto chvíli je to relativně složité to technologicky provést a de facto nikoho to nemotivuje tu fotovoltaiku stavět na budovách, ať už administrativních nebo bytových domech co nejvyšší a zůstáváme u toho modelu pro vlastní spotřebu. To, že ten tlak na výstavbu fotovoltaických elektráren do vlastní spotřeby je větší, tak samozřejmě nutí dodavatele vymýšlet i nové alternativní způsoby dodávky této technologie. My dnes třeba umíme nabídnout fotovoltaiku jako službu, to znamená, že ji postavíme na tom objektu, zákazník ji 15 let používá, my mu z ní prodáváme tu elektrickou energii, kterou vyrábí a po ukončení toho 15. kontraktu se odprodá za nějakou zůstatkovou cenu nebo za nějakou symbolickou 1 korunu. Co se týče výhody těch technologií, tak už to tady dnes padalo. Je to zaprvé určitě energetická soběstačnost, která i v souvislosti s pandemií COVID teď nabrala relativně na velkých obrátkách, protože
spotřebitelé a zákazníci si uvědomili, že není samozřejmost mít všechny energie. Takže určitě velký tlak na soběstačnost či nezávislost, ať už částečnou nebo úplnou, právě podle velikosti té fotovoltaiky a podle modelu spotřeby dané budovy. Je tam garance ceny elektrické energie. Trend poslední dva roky je relativně strmě stoupající v souvislosti s cenou emisních povolenek. Můžeme očekávat stoupající cenu elektrické energie i dál, což může ten investor nebo zákazník řešit právě tím, že si vybuduje fotovoltaiku a tím pádem má cenu garantovanou. Je to bezemisní výroba. A vlastně tu největší nevýhodou fotovoltaiky, když to tak nazvu, a to je to, že vlastně fotovoltaika vyrábí největší množství elektrické energie v době, kdy se jí spotřebovává méně nebo nejméně, tak to právě může řešit nějaká kombinace s bateriemi, ke kterými se ještě dostanu na konci prezentace. Co se týče nevýhod, tak u již existujících budov to může být statika, protože ne všechny střechy jsou připraveny na zatížení tou konstrukcí a s těmi samotnými fotovoltaickými panely. A setkáváme se v praxi i s tím, že některé střechy už jsou tolik, řeknu, osazeny technologií, že tam na tu fotovoltaiku nikdy nezbývá prostor. Takže tady v tom určitě doporučení, pokud někdo uvažuje o fotovoltaice při výstavbě, tak myslet na to v rámci návrhu té střechy a dalších technologií. Co se týče té výroby do vlastní spotřeby, tak jenom rychlej obrázek, schéma, jak to funguje. Můžeme si představit nějaký objekt, například dům, který má na střeše fotovoltaickou elektrárnu, která vyrábí 50 MWh elektrické energie. Na té fotovoltaice je samozřejmě nějaké měření, tak aby jsme věděli, kolik vyrobila. Zákazník formou jakýchkoliv spotřebičů na elektrickou energii spotřebuje 45 MWh z fotovoltaiky, 175 MWh potom standardně odběrem ze sítě od dodavatele, které protečou distribučním a fakturačním elektroměrem. Přetok se vrátí do sítě a zákazník v zásadě saturuje tu svou potřebu na dodávku elektrické energie a část si dodává z vlastního zdroje, který má na střeše. Určitě dobrou zprávou je, že sledujeme rostoucí poptávku po fotovoltaice. Na základě dat z operačního programu podnikání inovace a konkurenceschopnost očekáváme, že ta výzva může dosáhnout hodnoty až 2 miliardy korun, což znamená při nějakém pákovém efektu investici cirka 4 až 5 miliard, což může být až 130 MW peak fotovoltaik a necelých 50 MWh bateriových systémů, což, jak vidíte, tak během toho jednoho roku je ten nárůst relativně konzistentní, i třeba přesto, že proběhla ta vlna pandemie a mohli jsme trošku čekat, že se ta poptávka sníží, ale nestalo se tak. Úplně stejně vnímáme ten graf v programu Nová zelená úsporám, kde v rámci meziročního srovnání roste také nahoru, takže určitě poptávka je intenzivní. Co se týče další technologie, a tu bych určitě nezařadil do těch obnovitelných zdrojů, nicméně jsou to nějaké alternativní zdroje a hlavně jsou to zdroje, které můžete umístit přímo do místa spotřeby, což je teď ten trend vlastně té celkové decentralizace, že už se nevyrábí v elektrárnách a pak se po velmi vysokém napětí a dodává k zákazníkovi, ale je to opravdu v místě, kde ten zákazník přímo sídlí, kde ta spotřeba jde realizovat. Tak pro ty, řeknu, energeticky náročnější budovy, ať jsou to bazény, různé sportovní areály, určitě nemocnice a sociální zařízení, tak může být řešení kogenerační jednotka, často zvaná QET, kombinovaná výroba elektrické energie a tepla. Jsou to zdroje na zemní plyn a vyrábějí současně elektrickou energii a teplo, jak už jsem říkal. Je to velmi efektivní výroba s účinností až 95%, to znamená, nedochází tam pak k dalším ztrátám v rámci přenosu té elektrické energie, ale určitě instalaci kogenerační jednotky je potřeba posoudit v daném místě pro konkrétní využití. Často je dodávka realizována ať už na klíč, anebo čím dál víc populárně dodávka ve formě služby, to znamená, zase můžete mít dodavatele, který zainvestuje tu výstavbu
a potom vám prodává samotné komodity, to znamená elektrickou energii a teplo. Jako výhody můžeme vnímat vysokou účinnost, nižší spotřebu energií a nižší emise CO2, s tím, že nevýhody jsou samozřejmě ty, že musíte mít ten zdroj, to znamená plyn, to znamená přípojka plynu a závislost na ní. Druhá věc je ta, že dnes už jsou relativně náročné emisní limity a hlukové limity, tak aby ta kogenerační jednotka šla instalovat, ale jde to řešit, je to otázka konkrétního případu. Další takový velký blok, který bych rád představil, tak je metoda design and build, a to se dostávám z těch konkrétních zdrojů, ať už obnovitelných, anebo kogeneračních jednotek, spíš k metodám a metodikám, jak tu elektrickou energii uspořit, což my říkáme, že nejlepší uspořená energie je ta, kterou nemusíme vyrobit. Takže napřed bych se rád věnoval metodě design and build. Je vhodná jak pro novostavby, tak pro kompletní rekonstrukce budov. Ideální, respektive podmínkou je, aby se s metodou design and build začalo také už v rámci projektového záměru studie anebo zadání. A klíčový parametr těch design and build projektů je právě na výkon a funkci budovy, úplně ideálně v kombinaci s provozními náklady budovy. Všichni asi známe, že často dochází k mnoha vícepracem v rámci výstavby. To vlastně v rámci nebo i následného provozu, a pokud soutěžíme tu stavbu na cenu, tak už potom nikdo se nezabývá tím, kolik bude stát provoz té samotné budovy. Tady ta metoda design and build by měla omezit jak ty více práce, tak potom i řeknu optimalizovat a přijít s to nejnižšími náklady na provoz budovy v rámci jejího životního cyklu. Další výhoda je, že metodu design build podporuje i operační program životní prostředí, takže na tu energetickou část jde potom získat nějakou dotaci. Co se týče těch systémů realizace, ten klasický systém dnešní, to znamená, řeknu, dvoukolové výběrové řízení napřed na zpracování projektové dokumentace a potom na zhotovitele, tak ta metoda design and build to urychluje. Samozřejmě to úvodní, ta příprava je relativně složitější než u toho klasického systému, nicméně potom v tom průběhu je to zase daleko jednodušší. Navíc máte výhodu, že celý ten systém může garantovat jedna společnost a ta, co navrhne, tak i postaví. To je ostatně název celé té metody design and build. Jak už jsem říkal, tady jenom krátké shrnutí. Design and build přináší vyšší jistotu dodržení nabídkové ceny bez více nákladů. Odpovědnost zhotovitele jak za projektovou dokumentaci, kdy většinou je to nějaké konzorcium architektů, stavební společnosti a energetické společnosti, které dává dohromady tady tu část, jak projektovou, tak tu realizační. Riziko, snížení rizika diskriminačního zadání díla, tím, že se soutěží na ty náklady provozního cyklu a ty potom generují tu samotnou úsporu. Co se týče metodiky design and build, která je oficiálně podporovaná MPO, tak máme de facto tři modely. První je ten jednoduchý, to znamená metodou design and build se ten objekt vystaví a dojde k jednorázovému ověření provozních parametrů a dál už se za provoz zodpovídá ten provozovatel. Pak je nějaký prostřední pokročilý model, kdy po předání zhotovitel zajistí energetický management budovy a dává doporučení nastavení provozu. A v poslední fázi to může být ten komplexní model, kdy zhotovitel vlastně zajišťuje i samotný provoz budovy, včetně energetického managementu, a tím pádem vám garantuje i ty provozní náklady tím, jak se o tu budovu stará, jak ji provozuje, jak ji optimalizuje v průběhu času. Na tento slide jsem připravil jenom krátký výčet toho, co v rámci OPŽP je podporováno, ať už zateplení, realizace opatření, které mají vliv na energetickou náročnost budovy, rekuperace, výměna zdroje tepla, instalace fotovoltaik, případně fototermických kolektorů. Další věc, která vlastně trošku od toho design and build je
odvozená, respektive s tím přímo souvisí, tak je realizace TZB, kdy historicky zase dobrou praxí je v rámci co nejnižší ceny výstavby té budovy, tak je vybírat, tendrovat v zásadě každou specializaci zvlášť, což potom nemusí mít úplně nejlepší efekt pro následný provoz budovy, kdy ty technologie tím, že už dnes jich v těch budovách je víc a víc, tak už si spolu nemusí povídat a může se prodražit provoz. Takže vždycky říkám, že kdo to myslí s tou budovou vážně, kdo se ji nechce rok potom, co ji postaví, zbavit a chce ji provozovat efektivně a s co nejnižšími náklady, tak je určitě dobré, aby si zvolil jednoho komplexního dodavatele TZB, který mu to bude garantovat, jak tady ta oblast bude pokrytá a aby fungovala potom i na provozu. To je, co se týče výstavby budov. Poslední téma, které tady mám, co se týče energetických úspor, tak je to metoda EPC, zkrátka z anglického Energy Performance Contracting, energetické úspory se zárukou, tak jsou de facto současné budovy v majetku public sféry. Je to kombinace souboru nějakých energetických úsporných opatření a energetického managementu. Je tam relativně zajímavý model financování, to znamená, ten realizátor ty investice uhradí a potom se následně splácí z úspor. To znamená, že na začátku není nutná žádná nebo velmi malá nějaká investice na nějaké kofinancování a je to všechno smluvně garantováno. To znamená, když ten dodavatel nesplní to, co slíbil, tak potom ty úspory musí dorovnat. Co se týče výhod, tak je to samozřejmě zhodnocení majetku, dochází k dlouhodobé provozní udržitelnosti budov a protože součástí EPC projektu je i energetický management, tak je to kontinuální dohled nad provozem a neustále vlastně zlepšování těch provozních parametrů, protože tím, jak v tom energetickém managementu získáváte víc a víc dat, tak jich můžete potom interpretovat a víc s nimi pracovat. Samozřejmě nedílnou součástí je to, že je to i nějaký přínos pro občany. Tady jenom krátce graf právě vysvětlení toho financování, kdy na začátku dojde k té velké investici. Ve chvíli, kdy se ta opatření nainstalují, tak ta zvýrazněná zelená část je to, co splácíte tomu dodavateli v rámci realizovaných úspor. A po ukončení nákladu, po ukončení smlouvy samozřejmě v těch úsporách pokračujete dál a už vám zůstávají na vaší bilanci. Poslední téma, spíš zamyšlení, je akumulace. Jak už jsem říkal v části fotovoltaik, tak určitě akumulace podporuje vyšší využití obnovitelných zdrojů fotovoltaických elektráren. Na tom grafu tady vidíte právě graf výroby fotovoltaické elektrárny a graf spotřeby. To znamená, že ta baterie právě dělá to, že kompenzuje respektive akumuluje to vyrobenou elektrickou energii v době, kdy není tolik spotřebovávána a pak ji můžete použít později. Baterie se dají používat i na vyrovnání rozdílu mezi cenou elektřiny ve vysokém a nízkém tarifu. Podporují ostrovní provoz, což má zase návaznost na nějakou bezpečnost a samostatnost, dnes moderně řečeno resilience. Samozřejmě je to úspoře poplatků za podporu obnovitelných zdrojů a i za distribuční poplatky, protože tím, že spotřebáváte v místě spotřeby, akumulujete, tak tady tomu se vyhýbáte. A s vyšším podílem obnovitelných zdrojů v Evropě postupně roste poptávka po flexibilitě odběru a dnes už jsou takzvaný agregátoři, kteří jsou schopni z těch fotovoltaik vykupovat a potom dodávat právě do sítě v tu správnou chvíli. Takže to jsou nějaké trendy v akumulaci v bateriích. Bylo vidět i na tom grafu s nové zelené úsporám, že ta poptávka roste, takže věřím, že akumulace bude do budoucna významnou součástí instalací fotovoltaických elektráren a bude naopak zdůrazňovat ty výhody výroby v rámci obnovitelných zdrojů. Děkuji za pozornost. Tak, já děkuji i Davidovi a přejdeme pomalinku na vaše dotazy.
Máme tady jeden dotaz. Já možná, než ho ještě přečtu, tak mám dotaz úplně asi takový jako laický na Richarda. Richarde, ty jsi několikrát během své prezentace zmínil, že tepelná čerpadla jsou často špatně zapojená. Co to znamená? Znamená to, jejich roční účinnost a spotřeba energie je závislá na výstupní žádané teplotě. Proto ve chvíli, kdy mám podlahový vytápění, do kterého potřebuju 35 stupňů a vedle toho přípravu teplý vody nebo vzduchotechniku, která vyžaduje vyšší teplotu 55 nebo 60 stupňů, tak je pro mě výhodný tyto odběry rozdělit a ty umím rozdělit jedným trojcestním ventilem při běžné aplikaci za 8-15 tisíc. Bohužel přistupuje řada ať už projektantů nebo realizátorů k tepelnému čerpadlu podobně jako k plynovému kotli nebo výměníkové stanici, kdy nechává vyrábět to zařízení nejvyšší žádanou teplotu a pak to na tu nižší teplotu zpátky domíchává. To znamená, já spotřebuju strašně moc energie, abych si vyrobil tu vodu na těch 55 nebo 60 stupních a pak klidně 60-70% této energie vlastně částečně zmařím tím, že si to přimíchám na nižší teplotu. Jo, je to energie, kterou jsem vůbec do toho tepelného čerpadla nemusel poslat. A když potom vidím nějaký prestižní objekt, budu neslušný a budu jmenovat, že jo, tak je to nainstalovaný. Třeba objekt Drn, který se na národní třídě pyšní tím, že využívá tepelný čerpadla země voda, většinu té energie pouští do aktivace betonového jádra a jenom část pouští do vzduchotechniky, tak přesně vyrábí celá ta technologie teplotu 55 stupňů a ta se následně domíchává. Mně to prostě přijde škoda, když už někdo tuto myšlenku a technologii tam prosadil, rozhodl se do toho zainvestovat, tak si o nějakých 30% zhoršil energetickou a tím pádem i finanční účinnost a návratnost toho systému. A je to podle mýho taková úplně jednoduchá neznalost toho, že celá ta příprava a realizace probíhá pod velikým tlakem na cenu a chybějí odborníci. Jo? Tepelným čerpadlům už třeba v 70. letech nejvíc při ropné krizi, kdy jako začínal boom tepelných čerpadel, ublížila neodborná instalace. Jo? Je to, z mýho pohledu je to škoda a na architekty a investory bych rád působil ve smyslu hlídejte si to, ptejte se těch lidí, kolik s tím mají zkušeností a případně využívejte služeb konzultantů. Jo, protože je vidět, že během opravdu pár hodin práce se dají ušetřit 10 000 až 100 000 jak na provozních nákladech, tak na investičních nákladech. Já mám pocit, že rekord máme, že jsme během 4-hodinový nějaký optimalizace ušetřili asi 35 milionů na investici, aniž bychom snižovali komfort toho technického řešení. Jo, takže myslím si, že i třeba právě Rada pro šetrné budovy je vhodným zdrojem konzultantů a lidí na technické úrovni, který můžou pomoct s těma drahýma investicema a náročnýma technickými řešeními. Výborně, tak já moc děkuji za vyčerpávající odpověď a přečtu už dotaz. Máme tady dotaz na zelené střechy ve vztahu k fotovoltaice. Dobrý den, o zelených střechách se říká, že fungují jako chlazení. Jakým způsobem má být v tomto případě střecha izolována? Pokud nebude izolována, nastanou obrovské ztráty v zimě, nepletuli se. Děkuji. Já to možná odpovím s dovolením. Ta střecha musí být izolována úplně stejně jako bez té zelené střechy. Z toho důvodu, že právě v zimě by docházelo k velkým únikům tepla. A ten princip té střechy, toho chlazení funguje tak, že ta střecha emituje vlastně vlhkost ven a tím se ochlazuje ten její povrch. To znamená, že ten prostup toho tepla se spozdí do té konstrukce.
A tím, že tam máme tu zelenou střechu, tak v podstatě jakoby nenastane ani ten, to teplní zatížení ty střechy. Pokud bychom tu střechu měli zelenou, ale třeba nám tam ty rostliny, ty rozchodníky třeba uschly, tak se bude normálně prohřívat a bude se třeba do toho kačírku vrchní, do té vrchní vrstvy dostávat teplo a v noci se potom bude ta konstrukce ohřívat a nastane ta tepelná zátěž třeba v noci, pokud teda bude se jednat o letní období. Když to bude zimní období, tak nám to bude topit. Tak, skvěle. Pokud tedy nemáme další dotazy, tak já bych jenom ještě odkázala David Martínek, který mluvil o metodě Design and Build. Rada tuto metodu podporuje a určitě je ke stažení u nás na webu, takže kdo by chtěl se detailně touto metodou zabývat, takže určitě u nás na webu je k dispozici. Jinak bych chtěla všem poděkovat a pozvat tedy na příští týden, kdy máme velmi zajímavé téma, a to je ekologické zhodnocení pozemku. Budou nám tam mluvit slečny z Vysoké školy ekonomické a budeme se zabývat také environmentálním auditem. Tak, já moc děkuji a máme tady i společníka počítčího dneska. Tak děkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště. Děkuji moc. Taky děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou, díky za pozvání.